To jsou naše domácí žížalky tady, který už tady rok pěstujeme. Celý rok sem prakticky dáváme 90% bioodpadu z kuchyně a žížaly to všechno stíhají zpracovat. Jediné, co se jim nedaří, jsou šlupky od brambor, banánů a jako v celku asi všechno, co jim nedáváme. Pod kedlubny třeba to nespracují, ale veškerý malý odpad prostě zpracují. Takže teď si můžete podívat, jak se nám tady hezky rozmnožili. Už jsem dával sousedům dvě dávky. Takže tady, pojď blíž takhle, tady vidíme, kolik jich tady je. Tady jak se nám hejbou. Tak vidíme, kolik se jich tady pohybuje. Jich tady opravdu jsem překvapený, kolik, když tady do toho rejpneme, tak kolik těch žížal prostě tady. Tady je jako fakt mraky, jo. Koupili jsme si malou krabičku a teďka tady máme takovýhle pěkný kompost. Fakt jako 90% vůbec nenosíme nic samozřejmě do popelnice, protože není dobrý, že se to potom odváží kamionama a bůh ví, co se s tím děje. Tady máme krásný kompost, který potom použijeme do nějakých květináčů nebo nějaký pěstování na zahradě. V začátku jsme to vychytávali trošku, protože nám tady lítaly mušky, to jsem nakonec vyřešil v pohodě, takže veškerý bioodpad, který vypadá takhle nějak z kuchyně si ho tam pěkně vysypeme. Máme za 3 dny prostě kafe, různé šlupky, jo, záleží co konkrétně, takže takhle to rozházím. A pak je důležitý to zasypat, tady máme piliny vedle a naberu si takhle pilin, lopatku a zasypu to a tím pádem ty mušky ani v létě, teď zimě ne samozřejmě, ale v létě, potom když se to také lehce zasype, tak ty mušky na to nejdou, takže máme krásný, už budeme dávat teďka druhý patro, proto jsem musel odebrat. A ještě jedna věc je dobrá, že tady ty žížaly vlastně, když tam dáte vlhké věci, slupky, všechno má sobě vodu, tak ty žížaly to zpracujou, udělají si to takovéhle krásnou prostě hlínu, tohle to všechno byly saláty, prostě tam hlína žádná nebyla, to všechno krásně vzniklo. A pak z toho ještě je taková tekutina, říká se tomu žížalý čaj, ale rozhodně se to teda nepije, je to spíš hnojivo, ředí se to tuším 1:10 a zalévají se s tím kytky, které pak super rostou. A to se vypouští ze spoda, tak to si můžete podívat, jak budem teďka vypouštět trošku čajíku. Tak dole potom je ve vermi kompostéru takovýhle ventil, který pustíte a tam profil. A vyteče nám z toho takovýhle čajík, jo, který potom fakt můžete naředit a rovnou s tím zalévat, takže vždycky, když jdete zalévat, tak si tam nalejete trošku. Takže takhle paráda, žížalky jedou, dáváme druhý patro, myslím si, že a to je vyšší ještě, takže to bude tak na 2 roky bioodpadu. Tak žížalám zdar!